No, jsi na topu. To tady máš moje královskou bitvu bezletadlové. Když bych ti pohlídal ty torpedovky, tak to bys mohl Kongom postřílet Yogi, všechno. no. To vypadá zajímavě. Ty vole. Tak to jsem teda zvědavý. Tak, jdu doprava. Výborně, střílej s Kolbergem, jen si vystřel. Jako počítáš, kolik je to nabíjí. Kapitán Lindemánova. To je vtipáleko. Jako vždycky, když potkáváš spousty Marsajlů a všeho na nebi. No. A neviděl jsem Badera, vole, třeba. Bejdra, Jo, Bejder, tak. Tak schválně, jestli do mě ten Kolbrak narazí, jo. Čet tu jeho, ten jeho životopis. Jo. Docela borec, teda klobouk dolů. Jako musela být opravdu jako rázovitá postava, jo. Hele, já si jedu celou dobu pěkně rovně, vole, a ten Kolberg, ne, ten to prostě do mě napálí. Ne, už ho to trklo, už se točí pryč, zaplať pám. Jo, střílej si přede mě, fajn. To je ten kapitán, jo. Jo. Jak Jerov tam jede. Ach, jo. Jo, prázdniny jsou tady. Ježíš Maria, přestaňte střílet, vy debilové. Dělejte tu čikumu, má 1,60 HPček, já jsem jí srazil.
Luis tady máš. Taranování, jo. No, mě zapomněl. Jo, tamhle je ten Luis, ano. A jak jsem couval, tak jsme se srazili, ale on to bylo dobře, protože mě měli zaměřenýho a stejně by mě zabili, takže lepší, že chci se mnou. Ale evidentně to chtěl, jak jsem si ještě kupuje. Já vím. Pogrom vlastně, ne? Musím nabít. No, moc ven nelezem, on je tam zakotvený. Dostal jednu. Slabou. Ten tam zašitej za tím ostrovem, ten St. Louis. Odjíždí někam do prdele. Všecko to šlo těsně vedle ní. Jo, takovou 50 metrů krátká. Zkusím takhle trefit přes ten, jestli se mi to povede. Vypadá to dobře, jo. Ty vole! Hele, ty vole, já ho zkusil jen tak na blind přes ten ostrov, protože jsem viděl jenom tu značku, viď, ty vole. No, já koukám na ty víš, ne, kam to vidíš. Tak mám 60 000 damage, ty vole, dvě citadely. Chudák, to je ta Chikuma, no, tý jsem sebral všecko, co šlo a... A... Ne, jo, jeden zásah za 1000 a ještě se vymlátím. Dobře. Torpédo, borec z okazy. Tam dává Koenigsberg. Paradoxně tyhle ty rychlopalky u vás jsou nejlepší na torpedo. Toto i zekaze to tam docela jako slušně seká. Už se mi zase
se otočil kluk jeden špatná. To bylo kousek, jak se odsupal. O, on si dobře jede. Ty vole. Ty vole, všecko to lítá vedle ní. Já ji nejsem, a já mám ze světlem vždycky problém. Se světlanou mám vždycky problém. S Nikolajem jsem se do ní musel trefit snad 10krát, než jsem ji potopil. Přitom já když s ní jedu, tak ty vole... No, 8000, ale kde mají tu bitevku? Ještě má někde zašitou bitevku. Teď jsem ji dostal, no, za 1000. To se tu byla vidět tam na A3. Jo, tamhle, máš pravdu. Ty vole, už se zase točí, to je pacholek. To víš, že jo, zase těsně vedle něj. A to není schopný ten Königsbergu dát, jo. Jo, tamhle je Kongo, už ho vidím. Ale já jí dál, vole, Citadelu. Je v prdeli. Teď konečně toho Kongo, no. Ale on jde pryč, bro. Já ho nevidím teď. Nemám mu napsat, aby nekepoval. No, jede pryč, no. No, zdrhá, no. To nemá ani cenu, úplně, než ho dojedete. Já tady ke mně s ním a je to. No. Může být a v pěště. No. No, možná člověče, já střílím. Si jdeš blíž do bodu, tak vyškepovat a ještě si nastřílet. A ze zadu je měkej, a to jde. Ze zadu je měkej, ale nemám ho ještě do střelu. Teď.
si to zastav a dej si to do téčka proti němu, ať máš co největší přesnost v soustřelu. Já vím, já chci věct z toho kepu, víš. To tady nestupu, to nemá cenu, to tady mě, víš, to je jedno, to jsou tady dřív. A vidíš, vyžral z hezky. No. Tak, aspoň něco. Já mám námořní válčení terénování. Jo, jo, všiml jsem si. No, to mám radost. Párchant jeden. Hele, Miyagi 31 tisíc, Kongo 12, St. Louis 12, Chikuma skoro 17, chudinka, zbylo jí 80 APček. Ach jo. Tak to je dobrý. 265 tisíc, čistá ruka.